dáreček může být přínosem rodinám především v tom, že může pomoct otevřít potenciálně tabuizovaná témata, o kterých se těžko mluví. Takže vlastně pokud tady máme knihu, krásně ilustrovanou knihu, včetně hudby, tak je to dobrou příležitostí pro to, aby vlastně to téma bylo odtabuizováno, aby vznikl prostor pro nějaké další otázky a exploraci toho tématu. Preventivně je možné určitě pěstovat otevřenou komunikaci v rodině a také je důležitá atmosféra celková v rodině, nejenom komunikace, protože komunikace může být jemná, ale nemusí být, tak může být i invazivní. Tak vlastně při komunikaci jde o to také, v jaké probíhá atmosféře. Je dobré rozumět svým pochodům, a to jak ze strany rodiče, který vlastně potom zprostředkovává porozumění i pro dítě samotné. Vlastně dítě pozoruje rodiče a jako vnímá ho v tom, jak na danou událost reaguje, jak ji zpracovává a může mu v tom být velkým příkladem. A pokud si rodič dobře rozumí, tak dítě samo vlastně může čerpat inspiraci vyrovnávání se například se ztrátou anebo s různými dalšími životními událostmi.